Zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťačky u další epizody naší Paradox Custom mapy s Marlowem. Čau, čau. Tak a já myslím, že asi vidíte, že jsme v podstatě zase jedem stejně furt jako vždycky. A v těch informacích tady vlastně nebylo nahoře, jak se dostat vít nahoru. No, tady už jsme to všechno pročetli, tam byl ten pokébal. No. Počkej, hele, já ti hodím ty ingoty. Jasně. 21. Už máme pomalu dva steky. Ty blaho, jsme nějaký dobrý. Tak, co tady máme? Banka! Máme si založit účet. Tady je další. Máme jít dolů zkrátka, no. No, popřáli nám hodně štěstí, bacha na to. No, to je hodně dobrý ten. High security vault, do not enter. Hej, to jsou velký čestky, pusť mě tam! Hele. Bílá vlna, hodně neštěstí, takže já jdu ničit. Páčky. Tady nic není. Zlato. Já jsem našel díru. A já zlato. Je tu redstone. Jo, tak počkej. Ježiš. Asi to chápu. Já už taky. Open, close. Ty jo, já už to vidím. Tak tohle mě nepůjde. Jo. Musíme i nahoře. Vím. Musíme, jasně. No jednu nahoře, jednu tady dole zmáčknu. Ale bude to asi ta po levý straně, úplně vzadu. Počkej, tak já půjdu nahoru. Tak po levý straně úplně vzadu, říkáš. Ano. Tak mám to. Jo. Ta se pustila a teď musíme aktivovat tuhle. Tak počkej. Počkej, kterou? Jo. No, tady tu torčku musíme jakoby deaktivovat. Jo, takže ta vede tudy a to je tohle. A to je tady, dobře, to beru. A no tak, vede... jo, nějaký stack ta... zadních, hele, pojď sem. A bude říkat, jestli se to zhasne, jestli se zhasne. Tady, u téhle velkýho stvůrnosti. Tak jasně. Zkusím tady ty dvě páčky a uvidíme. Zkus tu vpravo i nalevo, jo. Lepší? Protože... Jo, v pohodě. Jo, a takhle. Ještě po levý straně by měla být. Ještě po levý, kde? Vzadu taky. Jo. Tady? Jo, super. Dobrý, to je úplně, to je něco pro mě tohle. Ale ještě to není jako. Ještě to není, protože nám tady někde něco... Nehraje. Tady. Tady nám svítí torčka. A tato to má svítit, ale... Už to nesvítí. No a tato by měla zasnout. Jo, počkej, tak já tady budu zkoušet, buď tady a budu jí říkat, jo? OK. Co teď? Nic. Nic, dobře, takže to byla napr. Teď? Taky nic. Ne. Teď? Taky nic. Teď? Nic. Teď? Nic. Teď? Nic. To je na druhé straně, to už je blbost. Počkej, ještě tady jedna. Tak, teď je v tom zmatek. No nic. Tyhle by se měly rozsvítit, takže... Tyhle dvě taky. Tak počkej, tak to já to zařídím. Tak. Jedna svítí. Děje se tam něco? Ne. Ještě jednu by to chtělo. Hala, už. Počkej. Já to vrátím. Hele, no, už ale... je to otevřený. Hele, můžeme. Výborně. No, super. Už to hotový. Mimochodem, ty jsi vzal tady to v té česce, viď? Jo, to ne, tam nic nebylo. A ne, tady nic nemělo, bej, to je jenom kvůli bugu. Jo, jasný. Hele, máme otevříno, ho. 16. Ingotu a 16 ingotů jsou tvoje a tady máme ještě vlnu, kterou samozřejmě taky rozblátím. Aha. Oh. No to si píš, já jsem si myslel, že bude víc ingotů. Jinak samozřejmě ty, co nám tady udělali tuhle mou mapičku, ty vývojáři, jo, tak nám děkujou, že jsme tak šikovní. A gratuluju. Paráda. Super. Tak, máme tady další nějakou budovu. Lava Works, to budou nějaký... Duh, tam je sklo, já jsem se lek. Tam se mi nechce. Non-optional building. Next area will be unlocked, když to dáme. Jasně, to test, kde... Aha. Tohle je test, při kterém zjistíme, jestli vlastně jsme hodni vůbec. Nahoře je láva, už to vidím. Jestli jsme hodní stát se členy, nebo ne, členy, respektive stát se občany tohoto města.
No já moc nechci teda. Tak no, tak já také moc ne, ještě to vidím. No tam se mám dostat, jak se tam mám asi dostat, jako přes tu No jasně, rybničku. tady byl kyblík. Jo, lávu tam nahodí, tak tam práskni lávu. Ještě počkej možná, aha, dobrý, tak nic. No tak. Ono je to asi jedno. Dobra. Jo, ono by tady se měl něco asi zjevně pustit. Dobrý. Jo. Super, nedáme taky lávu. A hele, tady máme další lávu plásnout. No tak já jdu zpátky pro tamtu. Bože, ne, já tady budu zatarasit, není dveře, tady budu. Dobrý, dostala tam. Jo, dobrý, super. Tak, to tam plácni. Ta šikovnej. Tak a teď musíme jenom počkat už. Tak co? Jedem, jedem. Jako zmedim, jako zmedim. Zmedim, medim. Medim, medim. Ó, jsem tam. Butonek, klik. Já mám furt minionku od tebe. Jo, minionku. Jo, tady jsou schody do... To je velký. Cohle. Descent room. Control panel, jo. Můžem pak naspátek, jo, můžem. Ježišmarja. Oh my god. Co to má jako představovat? No, teď to udělal asi dobře. No, počkej, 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 počkej. Já na mě nevím. Aha, on to tady vede dolů ještě pak. Jo. Tak tuhle máme asi rozsvítit, tak co? Tak to asi jo, tak to asi rozsvíť. Tak tuhle zasnem. Protože, jo jasně, protože tady lens musí jít, jo, tady musíme dát ten, tady musí být prout. Jo, ale odkud to aktivujeme? No z druhé strany potom, že jo? Jasně, takhle. Ne? No, no z druhé strany musíme ještě. No ale jak se tam dostat? No musíme to jo, být jasně. Z druhé strany. No tak jo, tak tam no, díte. Já vím, je to těžký, no, ale... Hele, tak víš co, tak tam zůstaň a budeme to no škálovat. No já tady jsem. Jo, zůstal jsem tam, dobrý. Je vidět, že jsi chytřejší než já teď momentálně. Já už bych se zuprintoval pryč. Tak, jsem tu a budu náhodně mačkat čuflíky. No, teď jsi to udělal. Ne, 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 tady zhruba mi mohla být nějaká páčka. No, no, hele, tady už to svítí, někam... dobrý, to je správně. Super. Jsme šikovní, sejdeme se uprostřed. Jasně. Nebo víš co, slez tam po tom žebříku dolů. Uvidíme, jestli tady něco bude, protože tady jsou další místnosti, víš. No tak, no jo, asi jo. Hele, láva, potřebuju tvůj kyblík, kyblíku. Já hodil do lávy už. Já už ho nemám. Kecáš, to vidím. Dobře. Ale i tak jako, proč mám já? No ty ho chceš, já tam lávu nemám. Aha. Jsem vzal a mám tam plásnout takhle lávu, kej plásnu sem takhle, se nerozlila na mě. Pro jistotu vezmeme ještě jednu. Hele, už se mi to tady otevřelo. Já mám pressure plate. A tady je, hele, tady je směr dolů. A ten pressure plate zjevně budeme potřebovat sem. Ale tady by měla vytýct voda, protože jinak se tam dolů nedostaneme asi. Tam je voda. A tam Ráda. Je čistka, takže pomen. A nepotřebuješ tam náhodou mě, ty vole! Co je? To pardon, ale teď jsem se úplně lek. Co pak? Hej, ono od té lávy popraskalo sklo normálně. Hele, už tam lávuju. To je normální. Co? Že od lávy popraská sklo. Ne. Ale fakt se to stalo teď. To není normální. Ne, hele, já si jak jsem to krásně stran? Udělal, viděl jsi to, jak jsem to tam rozhlnul dole, krásně. No paráda, tak počkej, tady já se jdu podívat, jak, co se stalo s tím sklem? No říkám, já jsem prošel a ono to celý popraskalo. Vidíš to? No jo. Jsi se taky dost popo. Dobrý ale, no dobrý. Tak jdeme tady dolů. No a tu vodu by to chtělo zastavit ještě. To nejde zastavit už. To jsem vybral, neboj. Jo, dobrý. Danger, danger. Tam dolů ten plate nedám, to by nám odplaval asi. To určitě. No ale jako víš co, to je blbý, tam to není, nejde nijak jako, tak já to můžu takhle zaplácat. Počkej, to jsem debil. Ty jsi měl ten kyblík, neměl si ho plnit a... Já mám plnej lávy. No ty za mě vylejt a tady tu vodu nabrat. Podle mě. Aha, tak počkej, uděláme to jednodušeji. Ano, takhle. To ale nevyberu tu vodu už, to jsem sem vrátit, takže moment. Tak to zkus, snad to bude.
Muset nahoru, neříkej mi zle. Ale to sklo se obnovilo zase. Cože? A jo! Co to je? Já nevím, a každopádně je to masakr. Lecká, to zkusím ještě. A jo, tady se taky to sklo obnovilo. A už skrz něj můžu v pohodě, jakoby, už do něj narazit. To je hodně epický. To jo, jestli to je nějak naskriptovaný, nebo... Já nevím. Nechápu. Každopádně je to masakr. Jo, no. A já jdu teda vypnout tu vodu. Uj, já, my jsme tak chytrý. Tak mám vodu. Jo, paráda. Tak, jdeme pryč. Aha, už tam je potvora. Musím popíhat a... Metropáčko. Jenom pro personál. Já jim to tady trošku zkazím. Já jim tady udělám trošku víc obsidiánu, když je to ten lava works. Tak žádná láva tady není. Tady není láva. Co když se nám ta voda bude hodit? Já ji mám jako, já jsem si ji pak vzal, já tam jenom dělám obsidián z toho. Paráda. Tak, dobrý. Můžu tam spadnout? Jo, spadnu. Metro lever, pěkný. Jo, to je to, co si říkám, vlastně. To bylo zajímavý. It is time to get out of here. Je čas se odsud dostat. Jo, máme ten, víš co? Jo, ten kyblík máme by mě, vyprázdnit. To vede. Tady je napsáno. Tak ho tady vyprázdnit o tu lávu. No, nechci. No, musíš. Ne. Jo. Ne. Hm, tak ahoj, kyblíku. No já nevím, třeba to měl jenom vylejt. Ne, bylo tam napsáno toast, to je zahoď. Nebo jakoby ráda. Upust. Tak, co tady máme? No, děkuji, že jste se tady jasně, že jste jo, jsem, nic se mi nestalo. Jo, banka, to, banka nějaká. Proti mění. V bance jsme byli. To je pravda. Počkej, jak jsme to už prošli, jo? No to městečko asi jo. To městečko, takže tam už to nešlo. Tak já ještě tady obejdu tohleto. Tak já to obejdu z druhé strany. Hm. Protože já jsem... Hele, to si píš. Ne, tak to není, to je... Železo. Jinak tady nic není asi, hele. Tady nic nebude vzadu. To ne, no. Ještě tady se můžu podívat, jako juknout. Ale je tu prd. Takže ne, takže tady nic není. Dobrý. Co vydáme takže, do metra. Takže jdeme dál. Skáču jako krásný koník. Koník, koník. Au. Tak já jsem odjel, když tak jo. Jo, to koukám. Já už mám 4 minecarty u sebe asi. Já jeden, pro jistotu. Jo, dobrý, už jedu nahoru. Ují, tjo, to je bez vám. Jedeme nahoru. Yeah, normální svět. To čumím, au, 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 au. Já bych chtěl vidět, jak to celý vypadá zvenku. To se pak můžeme podívat. Ují, to je super, to je dobrý. Hele, já tě vidím, nazdár. Já tebe taky. Ale hodně daleko. No jo, a už tě vidím úplně normálně, už nemusím ani přes sklo. Nemáchej rukama. Ty jo, no tak někam se vydáváme. Au. Jsi dostal pecku, jo? Ne, zapad jsem někam. Kam si zapad? Dobrý, přežil jsem to ale. Ale abys nespad na mě, rychle pryč. Jsem spadnul. Teda, ještě ne. Už! Dobrý den. Já tě nevidím, ty jsi neviditelný. Jo, já jsem úplně nezviditelný. No teď už tě vidím. Je dobře. Hele, čestka. 3 ingotky. Já tam pak to skóre postnu. No, jasně. Na to Minecraft forum. Protože já myslím, že jedem docela dobře. Zatím jo, grail nemůžem ničit asi, co? Ne, nemůžem. Jenom vlnu vlastně. Jenom vlnu. Nebo gravel, jo. Ne, to byla ta minulá mapa, co jsme chtěli, to myslím. Jo, no. Jo, I can feel temporary rift nearby. Ano, portal room. Aha, tak možná gravel budeme moct. Fakt? Možná jo, tak to vyzkoušíme každopádně, já nevidím gravel teda. No, já jsem ho viděl tady. Jo, tak ho zkus rozmlátit, uvidíme no. Ne, to asi ne. Mm. To je moc už. To je hodně gravelu, takže asi ne, takže gravel ne, já tak zahodím zase. Jo, hele, ne, máš ty 3 ingotky. Ráda. A nemáš. Jsi mě sebral. Já jsem šikovnej, no. Jo. Jo, je zázrak, že jsme přežili ten pád. Proč to tady vůbec je? Cítím zase nějakou díru, nebo průrvu, respektive. Další portál room, nejspíš.
Jo, a docela Nudičko. dlouhá mapa. A Je to. zábavná hlavně. Docela, je super, super, super. Není náročná na přemýšlení moc, teda. Jako dá se to dělat i metodikou pokusomyl. Takže jako dobrý. Keep harvesting! It's not too late for me to stop this. Aha, někdo, jo, někdo tady těží normálně obsidián. To mě nezajímá, ale moc. Vlastně ne, no. Extraction point. Overseer, no, jen znám, podívat. Panilák. Juu, checkpoint. Spím. Já taky. Překvapuje mě, že vždycky to vyšlo, že můžem spát. To jo, ano. Vždycky na noc. Tak, co tady máme? Čestku! Gold a book. Knížku mám. Co s ní? Tam bude k čemu, ale. No, no. Nic na čtení? Ne, není to čtivá knížka zrovna. Ale na, tady ti hodím ty ingoty. A jdeme dál. Super. Tady je taky velký Pikachu teda. No, ale musí tady být někde páčka. Extraction, nemám. Já mám jenom knížku. Tak jdeme hledat asi dolů. Jdeme hledat, no. Co se dá dělat? Počkat, není tady? Třeba? Ne. Hele, hele, co to je? V té vodě je třeba něco. Ne, není. Nebo v té lávě. Bych se podívat do lávy. To je dobrý. Jo, hele, hele. Našel jsem co? Ingoty. Jo, výborně, výborně. Zkus trochu promačkat tu lávu, třeba tam bude pod ní česta. Jo, to bych mohl. To můžu. To ale nic u mě teda. Já si jdu pomačkat teda. Asi ne. To by bylo moc těžký. No. Každopádně tady u mě v baráku máme meluzínu. Tady pouká přes dveře. Potvrdám. Či tady něco musí být, ale... Není možný. Ten harvester něco. To jo, ale... Nemůžeme nic. Počkej, když sem skočím dolů. Tam nahoře je kazna. Nic nevidím. Jsem taky úplně slepý. Tady možná nic nebude, to je jenom třeba tak, ale... To zvláštní. No, jdu se podívat ještě dolů, každopádně. Hele, tadyhle by něco mohlo. Jo, hele! Tak to jsme dobře slepí. Co se stalo? Pojď nahoru. Běžím? OK, tady za tou židlí oficírskou. Ty jo, hlavně, že já čumím tady, do té čistky, ty jo, fakt debil. Ne, fakt, jako to je, sorry, ale to jo, zkrát, to je špatný se mnou. Ale páčka tady je. Počkej, tady je nějaká díra. Co jsem dostal, to je ten extraction room. Produkt testing, výborně. Tady je ten harvesting, co tam bylo nahoře? Truhla. No jasně. Auto extraction, to je nic. Dobrý, tak můžeme jít dál k těma dřevěnýma dveřma. Nějaký testík zase. Brand new overburning rock, never run off a heat, jo jasně. Never revolutionary glowing rock. One they are setting... Jo, odkud tohle dostávaj? Ha, nehoří. Tak. Jen zase o kus dál. Zatím mapa super. Baví mě moc. Asi tak, nápodobně. Tohle, počkej. Tohle má být jakoby zprovozněno, až přijde čas. To je otázka, jestli my to můžeme rozbít. No, zkusíme se sem podívat. Tady je klíč. Hele, buton. 0.19, pamatuj si 0.19. Protože já jsem určitě z toho čepovatovat nebudu. Každopádně já tady rozbiju tu vodu, to je kobl. Já myslím, že zrovna přišel, že ten správný čas na toto rozbít. Jo, tam bude třeba něco schovaného asi. Protože bylo to tam přímo napsaný, ale nic, dobrý. Tam se nedostaneme asi. Bylo to tam napsaný jenom zkrátka, takže dobrý, jako já jsem to chtěl jenom zkusit. Vím, že můžu ničit jenom wool bloky, ale... I tak. Tak, mám klíč. Mám super klíč. Tak, jdeme tudy. Tam se dostaneme zase zpátky krásně nahoru. Mají to pěkně udělaný, fakt jako jednoduchý, tyjo, až na to, že jsme blbci teda, ale... Jo, no. Jinak je to fakt dobrý. Au. To máš za to. Nevím, to. Sakra. Hele, čestka. Tři golden golden. Já to neprojdu. Zase štěrk, já ho zkusím rozmlátit. A nic tam není, tam jenom lapis hnusuly. Takže dobrý. Tady nic. Furt, a teď už tady, všim si, že už tady není tolik bílý vlny.
Jo no, už je to moc asi pro nás Už lehký. je to asi, nebo spíš na to zapomíná. Nebo na to zapomněl regulárně, víš, že to tak je třeba. Diamant. Ne! Ne. No, tady je voda. Jo, aha. Tady nic, dobře. Dobře, tak jdeme asi do Dobře, portálu. prd. Di. Není tam nic. Portál, jo, další tajemný místnost, jo, tajemný místnost. Jo, hele, to vypadá jako ten konec. Hele, Nether! Oh, to je epický. Co tady je Do Nedru napsáno? se mi teda popravdě moc nechce. Co se sakra stalo s touhletou vězeňskou celou? Co tam je? Poslední část mapy. Jasně, space tam, do kontinua, musím to spravit, už tam jsi? Jasně. Ty brďoš, ty jsi tak šikovnej. Jsem tam. We need to go deeper. Achievement unlocked. Tak. Co tady máme? Of course, I know what I... Jo, samozřejmě, vím, že, vím, co musím udělat. Musí tady být portál, jo, kterým vypneme. Jako nějakou páčku nebo něco takového, počkat si ještě. Shadow switch, no, nějaký vypínací. Počkej, tam bylo ještě něco. Co kde? Podle mě. Ne? No všim jsem Tak si. ne? Tak jsem to Ale je neměl možný, že tady načtený. bude třeba čestka. A, lak. Taky jsem měl malej. Dobrý. Tam je houbička nahoře. Au. Co pak? Ohýnek. Ujneťok, to pět není stoupáš to. No, to bylo omylem. No jasně, jasně. No, Je tam byla takhle zima. vypadat asi nebudu. No je to jasně vyznačená cesta, takže já Jo, nebudu dobrý, nějak dá se tady. vymýšlet. Podívejte se na tohle místo. Musím zničit, nebo musím vypnout ten portál. No tohle místo to známe, to je Nether, to neznáš nebo co? Ježišmarja, budem takhle dolů. A tady se mi to začíná lagovat hodně. O, tady se mi to hodně laguje. Respektive vždycky se mi to jakoby frýzne. Že jo? O, to je ten Nether. Tak, musí tady to někde bejt. Co třeba tam? Hele, hele, já s tím začínám mít problém, takže já restartnu Minecraft. Já taky no, jako Jo, a občas. protože doopravdy tohle mě trošičku štve. Ale samozřejmě vy to ani nepocítíte, samozřejmě, jo. Že zatím. Tak jsme zde. A už jsme to snad Jasně. upravili a furt se mi to hryže. A tady to vypadá jako kytička. Jak jsou otočený Kytička. ty bloky. Jsou tak pak kytička. Tak, co tady máme? Máme tady čestku, tu si asi už vylutil si typnu. Aha, tady mám zkrátka problém. Aha, teď si ji vylutil. Já to mám taky, no, Tady ale mám, v v nedru. Nedru mám prostě problém, no. Tak, jdeme vejš. Prd, nejdřív jdeme dolů takovou cestu a ty jdeme zničit, to je hrozný, Jo, no. strašný, strašný, tak. Portal kontrolům. Straight ahead, přímo za nosem máme jít. Já vás znám, vyšmejdi. Samozřejmě tady je díra. Jo, no. A je otázka, Počkej, jestli do tam. ní padat. No, nevím, asi ne. No, že jsem si asi vyhodil ten kontakt. Jo, No vyhodil. samozřejmě. Je, já teďko mám blbý kontakty. U sluchátek, to je úplně blbý. Snad teď co, už? No, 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 no. Lepší. Mnohem lepší. Furt tě slyším? Ano. Výborně, dobrý. Já se omlouvám, ale doopravdy tohle mě strašně štve. Portal control room, to je tady dolů nebo... A! Sek? Ne? Jo, u mě jo. Už dobrý, to je brďoš, tohle mi nedělejte. Tak se vrať, tady je portál, teda portál, cesta. Tady taky. Ne, vlastně tudy jsme vylezli, Tu jsme ne? vylezli, no, tam jsme vylezli. Tak já jsem úplně Tadyhle je zamotaný. portál. To jo. Ale vypadá, nevím. On off, hele. Tak budeš mít tu čest, jakože jsi host. Ano. Vypnul jsi Děkuji. to, jsi to odzapnul v podstatě, jsem otevřel. Zachránil jsem, pojď tam kontinuum, jo, prostě to kontinuum, a ale za jakou cenu? Lávem. Jo, aha, jsem na věky zavřen v tomhle tom pekelném světě. No, Heliš. aspoň, no, aspoň je svět, nebo vesmír opět zachráněn. Uf, to je hodně epický pád. Už. Já se topil No, normálně, normálně docela. se dá, když jsem Ne, jsi mě vyrožoval, to jsem kopal, chtěl. ty jsi mě kopal No normálně. jasně, máme si dát na maximum, já myslím, že stačí. On stačí far.
Když ne, tak... Kde seš? Jo, ty jsi... The ty end! The most end? Incredible! Tak musím říct, tato mapa mě fakt bavila, bylo to jo, super. Jo no, super, epic, to epic! Hezký, hezký, moc se mi to líbilo. 5 rate z 5. Pěkný, pěkný, jo 5 z 5, tak to je pěkný, ale... To je pěkný, já dávám taky 5 z 5 teda, když já to takhle dělám běžně, ale bylo to pěkný. Jo no. Takže, já vám samozřejmě s Marulem moc krát děkuju, že jste zvídli tuhletu epizodu, samozřejmě doufáme, že se vám líbilo jako vždycky. A pokud se vám líbila, tak dejte like, pokud ne, tak samozřejmě dislike a napište proč, protože když nenapíšete proč, tak se nemůžeme zlepšovat, nebo popřípadě vám říct, že to tak děláme schválně, nebo takhle něco. Takže, pokud se vám to fakt moc líbilo, like. Tak, chceš něco říct ještě, Marlowe? Ano, že děkuju za slednutí na tvém kanále. Tak, dobrý. Tak, a to bude teda asi, dejme tomu, všechno z týhletý další custom mapy. A uvidíme se u dalších let's playů, uvidíme se s jinýma let's playerama, když tady budou, když se budou, když myslím, budou vyhovovat a nebudou to lidi, kteří mi napíšou: čau, hraju Minecraft, natočíš něco? Ne, to fakt ne, jako takovýhle přístup, to se mi nelíbí a nechci ani na to popravdě moc odpovídat. Musíte být normální, hodný, šikovný a teď se mi to hryzlo. Je taky. Tak, dobrý. Tak, moc krát vám teda ještě jednou děkujem. A asi čau čau, nebo jdem to zničit, pojď, jdem to zničit. Jo, jdem to zničit. To zničit, já se na to přesně vrhnu. To zničit úplně, tady bude mít chybu, ale on tam má chybu, to vypadá obrácený, co? Tak je to. Dobrý, tak jo, takže já se s vámi loučím, zdravím vás Fimlar a... Marlou. Marlou, no samozřejmě, a Marlou. Takže čau. Čau čau. Čau čau.